Takže všichni vítám vás z tohohle videa a dneska to bude tutoriál na tohle silvestrovské líčení. Já vám to přiblížím. Nějak takhle to vypadá. A jestli chcete vidět tak na tohle, tak se dívejte dál. Jako vždy začneme primerem. Nanesu na celý obličej a rozetřu. Potom jdu na make-up, od Rimmelu Match Perfection a použiju na štětec. Dám na ně takové dvě kapičky make-upu a zapracuju do pleti. Teď jdeme na korektor od Maybelline Fit Me od stínu 15 a ten nanesu pod oči na ty moje černé kruhy, potom na čelo, na nos a na bradu. Fakt se omlouvám za můj špinavý beauty blender a tímto zapracuju do pleti. Nyní použiju kompaktní pudr od Essence a dám ho tam, kam jsem dala korektor. A na ostatní místa dám tady ten normální pudr od Rimmelu. A teď volba bronzeru. Kerej, tenhle nebo tenhle? Já volím NYC. A nesmí chybět ani tvářenka Onyxu. Úsměv. Teď použiju paletku Next a v ní použiju tady díly rozjasňovač. Poté to vše rozblendím. A hurá na obočí! Používám tady tenhle gel od Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade. Mám odstín nějaký hnědej. A docela mi dochází, jak vidíte. Použiju štětec od Essence, trochu si do toho ťupnu a zbytek si otřu o tobičko. A začínám prostředkem a potom pokračuju dál. Abych opravila chyby, použiju tuhle tělovou tušku od Milan. Na bázi pod oční stíny používám tuhle od Essence, která má docela zvláštní barvu, jak teďka uvidíte. Ale když se rozblendí, tak to docela jako jde. Použiju jumbo tušku od Jordany v bílé barvě, abych odvořila další bázi pod oční stín. A vše zapudruju kompaktní pudrem. Jdeme na stíny, já použiju paletku od Sleeku a použiju tady tu bílou barvu a nanesu ji na celý víčko. Potom vezmu paletku In The Buff od V7 a použiju to na ten stříbrný stín. Do očního záhybu použiju tuto zlatou. A
hlavně nezapomeňte blendit. Použiju tuhle s tu matnou hnědou, aby potvořila tisíc stín. Jestli chcete trošku dramatičtější líčení, tak použijte trošku černý, zase pořádně rozblendit. What we do here is go back. Trochu světlýho stínu nanesu taky pod obočí. A jdeme na linky s pořádným ocáskem. Teď jdeme na hvězdu večera a to jsou tyhle třpití tekutý linky, které nanesu dolů a budu pokračovat až k ocásku. A nesmí chybět to mě i řasy. A použiju tohle lepidlo na řasy z Rossmana, který zasychá úplně průhledně. Celkem zvláštní je, že je docela jako zelený. Ještě jdeme na řasenku, kterou spojíme na šek, odpotaci a umělý řasenku. A oči jsou hotové. Všimněte si, že jsem dala jenom půlku řas, že chci dostat vlastně motýlího takový jako efektu. Konec rtěnka. Použiju tuhle od Essence pod stínu 11. New Club. Jsou celkem výrazné, tak použiju tam takovouhle růžovou světle pod stínu 101. Na tohle líčení, doufám, že se vám to líbilo. Je to takový celkem jednoduchý. Jediný, co tam jakoby dělá ten efekt, jsou ty řasy a ta třpitivá linka dole. Přeji vám hrozně moc štěstí do tohohle nového roku 2015. Ať se vám splní všechny přání, jestli máte nějaký předsevzetí, tak ať se vám vyplní, nebo ať se vám to povede. A tohle je teda konec videa. Mějte se krásně, ahoj!